Podzimní čas je v přírodě ve znamení barevnosti a pestrosti. Proto se v Píšti konala výstava představující toto roční období v zahradách i v lesích a dalších plochách. A není to jenom o nějakých jabkách, hruškách, jsou to rostlinky, je to zelenina a je to i naše hobby, protože zahrádkáři se zabývají i něčím jiným, než jenom tvorbou na té zahrádce. Na stolech se představily plodiny, o které pěstitelé pečovali od prvních okamžiků. Vystavené máme od jablek, hrušky, jsou tu i rajčátka, jo, veškerá zelenina, dýně, které jsou takové jako spjaté s tím podzimem, jednak dekorační a jednak i takové, ze kterých se váří ať už polévka nebo nějaký kompot. Součástí akce byla tematická fotografická výstava, představující výsledky píle školou povinných dětí. Máme tady i ze školy zapůjčené fotografie, měli jsme tady asi 2 roky zpátky, jak zakládali zahradu školní, takže teď máme i jejich výpěstky už a jak ta zahrada vypadá v dnešní době, takže nejenom my starší se staráme o zahradku, ale i ti mladí, jako není to o tom, že by děti neměli vůbec zájem. Zajímavá byla instalovaná zákoutí, vždy pečlivě označena jménem vystavovatele. Vystavujeme hlavně my zahrádkáři, protože přece jenom je to s námi spjaté, ale máme tady i výpěstky lidí vlastně z Píště dalších, tak možná, jestli se nás tu sešlo, tak asi 25. K prohlédnutí byly připraveny také zajímavé předměty. Krásnou atmosféru bezesporu dotvářely i rozkvetlé podzimní květiny. Jsem moc rád, že naši zahradkaři opět připravili krásnou výstavu podzimních plodů, které vypěstovali sami na svých zahradkách. Je to moc fajn, že prezentují svoji činnost, to, co se jim daří na poli a na zahradce vypěstovat. Chci poděkovat určitě našim členům, jsou to hlavně členové výboru, kteří vždycky tady tohle organizují, nachystají tu výstavu, ale samozřejmě i všem občanům, kteří byli ochotní a přivezli nám své výpěstky nebo nějaké dekorace, které i oni mají a mohli je vystavit tady s námi. Z Píště Radana Doležilová.